Upozornění, tohle video je absolutně přeřvaný a absolutně nedává smysl a dozvíte se spoustu špíny a kdo by spíš. Takže užívejte video. Čus! Čau lidi! Dnešní to máme... Než se mnou mě? Dneska to máme díl, jenom já a Honzi. Ať pí... Je tady Domča. Nazdar lásky, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska jsou tady se mnou dva kretenci. Představte se. No. Kdo že já? Tu má a.k.a. dračí oko! A dneska tady máme kdo by spíš. Kdo nezná kdo by spíš, tak je to v tom, že budeme říkat kdo by spíš. Saperu, ano. Jelikož tady nemáme vyřešený prostor, tak to budeme prostě hrát takhle. Jdeme na to. To nebude vidět, jak je to přesvícený, ne? Ne. Může... A jo. To vám jebe. Může dát backstory k tomu? No. Honzi nevěděl, jak se píše e-looky, kámo. To není pravda, jsou. To není pravda. Text jsme opravili, už by to mělo jít vidět. Tak jo. Myslím, že nebudeme zdržovat a jdem na to. Kdo by spíš někoho podvedl? Já mám tady. 3, 2, 1. Proč já ty nevole, jako máte? Já mám ruky. Jo. To si děláte prdele. Taková čistá duše, kámo. To jo, ano. Kámo, životně bych nepodvedl holku. Nikdy. Teď tady ten střih, jak ho podvádíš. Jo, Luky, přidej. Hlavně to neříkej mojí holce. Máš holku? Jo, mám jí tak 60, ale neřeším to. Jsem prostě Luk Tuma. Ne, jakože fakt nikdy. Podle práce. Jsem tady jako v nevýhodě. Takže... Taková anketa. Kdo by se spíš na rok vzdal sexu? Ej, kdo by... Já... Já bych to nedal. Já taky dal. Dobrý! Vzdal sexu, jo. Kámo, tak to bych musel jako končit. No, já bych řekl, že já jsem taky andílek, takže u mě je to vysoce pravděpodobný. To jo... Well... No. Jo, ještě jsem měl upozornit, že tady to je možná... Trošku prostaší. 18, musela do čáše znám. Tak jo, tohle je, já myslím, zcela, že se nám můžete dát klidně dva, jo, když to budou dva. Kdo by se tak opil, že by si nic nepamatoval? 3, 2, 1, teď. Tomáš, já mám Honza Luky. Já mám Honza Luky. Tohle se nikdy nestalo. Teď nikdy nestalo. Díváme se, jak se vystýkáš. Já se nekoukám. Víte, jak jsem jak pravý kamerá, když se nekouká? Správně, já se dívám. Nekoukej! Jdeme dál! Kdo ty spíš? Skončil ve vězení. 3, 2, 1, teď. Koho máte? Luky. Jo, mě. Proč? To bych někdo zbláděl, proč uberu. OK, počkejte, musíme k tomu říkat nějaký storky, to je strašně rychle. A jo, to je true. Proč si myslíš, že ty bys skončil ve vězení? No, protože jsem, ne, jako já jsem strašně žádlivý typ, takže kdybych viděl nějakou typu s nějakým typkem, která se mi líbí, tak bych toho typka si zbyl a tu typku bych poříznul. OK. A proč ty? Některá holka mě prostě štvou v draci. Já jsem milumilovný člověk, takže... A, no to jo! To je ten zabil nejdřívně, podle mě. To mu bylo nemále. To tady, to včera ty zprávy tomu vypovídali, že hodnej, vole. Kdo by šel spíš do sexu na veřejnosti? Jo, už to může? Může. 3, 2, 1, teď. Dal Luky. Já mám sebe. Já jsem dal Honzyho. Luky jo. Je to nevadí. Jako mě se to už stalo, ale jako už bych to asi šel. Jako mě to nevadí, tam je aspoň na drnami. Ty bez jasná. Já se to tam luskáš pod mostem a fanoušci. Hej, fotku! Ty skání úplně v tom věřičku. Už jsem brzy na Blacklistu. A proč ty? Řekni tomu story. Já? Proč? Protože... Jako samozřejmě mimo lidi, ale nevadí mi to třeba v lese, tam je jako přírodní atmosféra. Jo, tak čistý vzduch. Tak tohle je jasný. Dobrý. Kdo by spíš ve steku někoho zabil? Já strašně vzpůjdu. 3, 2, 1, teď. Domča. Ej, vy to tady nevíte, ale teď tady je střih, jak nadává. Já ne, já jsem fakt mírumilovný člověk. Ještě nějaký pohled. Kámo, Itálie, možná. Hej, ona, když
má nervy, tak já to typicky tak. Un momento, cazzo, per favore! Ne! A já se hodně vyjadřuju rukama, já se fakt hodně vyjadřuju rukama. Možná někdy ta ruka půjde jakože... A my mi zubím vás má teď. Kdo by se spíš vyspal s někým, koho zná hodinu? Mě slyší první slovo. Tři, kámo! Jedna. Luky! Honza. To mám jebe! Já jsem myslel, že to je jasný Luky, proč já? Protože jsi hovado! Já tě znám! Já jsem si nikdy ne... Ho neznáš? Ne. Já jsem se nikdy nevyspal s někým, koho znám hodinu. Ne. Fakt? Tak dvě hodiny. Kámo, když si to byl aspoň den. Fakt? Jo. Jo. Střih, jak tady Luky spí s holkama. Kdo by spíš umřel na přejezdní? Kámo! Tři. Počkej. Dva. Jedna. Domča. Jo, já. Počkej, to je špatný papír. Dobrý, máme tady na tebe otázku. Kolik tak průměrně necháš za měsíc za jídlo? Moc. Částku, já chci částku. Málo, nejde. To jeden nedala, okurku, korea, kámo. Pět podle mě. Pěti za den, ale já jsem tam měsíc. Ne den. No, ty říkáš za měsíc. No to ani jo, no. To ani jo. Já nevím. To 100%, tak jako bych řekl třeba 20. Já bych taky řekl tak 20. Ale to nejde vidět na mě, nevím proč, ale... Kdo by spíš šel na nějakou plastiku? 3, 2, 1. Čonča! Chceš na nějakou plastiku? Ne, ale... Ne, nechtěla vůbec na nos, že jo? No, ty... Narty, ne... na dělíček. Narty, poslouch! Chtěla si přidělat i penis. Já jsem chtěla jít hrozně na nos, ale teď už pospoň čas mi můj nos nevadí, takže... Luka? To mega hnusný, haha! Můj nos! Dobrý nos. On si má dobrý. Pipi, epi! Kdo by spíš ujížděl před policií? Kámo. Ujížděl nebo utíkal? Kdo by obojí. Tak jo. Tři, dva, jedna. Proč nás sebe? Protože já mě není 18. Aha. No ale on to hrozně provokuje všechny jako. Ale on jim to říká dobře. My... Ale, no, a my to většinou nepochopili, že jsou pětupí měšťáci. Tak on studoval policijní školu. A to nesmíš dát, kámo. Vysadkou, kámo. Adresa, tady. Ne, počkej, tady pětím taky. Je to třeba adresu toho, jako, jak se jmenuje, Daniel Šaška. Co měl být fajný? Něco se chystá, neřekneme ještě co, ale něco se chystá. Pokud se chcete dozvědět víc, sledujte ten Instagram. A tohle taky. Tyhle tři. Ok, kdo by spíš šel do trojky? No tak ten papír ani, no výbor, já už se sledu. Tři, dva, jedna, teď. Muchacho, por favor. A teď chceme přijde. Už měl s nějakou? Já jsem tady kusila dvojčatama. Kdo by spíš skončil jako bezdomovec? Tři, dva, jedna. Tak tady se nejde o čem bavit, protože Honzi bez nějakou je. Já si dala. Proč mě? Protože on vyšetří tak se nějak. To je pravda. Já nevyšetřím. Tak? Jo? Jo? A Honzi dneska. Hej, nekoupíme pračku a MacBook? Prej, a nekoupíme i křečka. To byl její nápad. Nekoupíme pračku. Hej, jestli mi tady chceme koupit nějakého maskota. Napište jakého, jakého do komentáře. Jaký zvíře? Já my jsme přemýšleli hada. Právě, my skončili otázky. Jestli byste chtěli pár dva, třeba i ze zda. Ne, ještě nekončíme, ještě nekončíme. Ještě zdaleka. Ale jestli chcete pár dva, tak tady musí být 4000 lajků. 3, 2, 1, teď. Luky, řekni nám tvůj největší trapas při sexu. Tak jo, to bylo pro tohle video všechno. Každopádně děkujeme, že jste tohle video sledovali. Dávej subscribe, like, zapínej zvoneček. Jejich sociální sítě máte v popisku, její Instagram se dívejte jenom pouze, pokud jste holky, kluci tam nechoďte. A těšíme se na vás u dalšího videa. To bude všechno pro tohle video a mějte se zatím. Čus! Dělal Google. Fakt, ty tiktokerský sračky mě kopírují. Ne, to neříkám.